Hej, hej, Romin tady a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a dneska já vám ukážu, jak skraftit atomovou bombu v Minecraft, jaký má účinky, jaký má efekty a jak vůbec vypadá. Ale než se k té atomovce dostaneme, tak chci vám představit i další TNTčka, které přidává tady ten mod. No a odkaz na tady ten mod budete mít v popisku videa, takže pokud se vám nějaký TNTčko zalíbí, tak si ho můžete vyzkoušet i sami. No a teď jdeme na to. No a první TNTčko, ze kterého začneme, to je úplně obyčejný TNTčko z normálního Minecraftu, tak abyste vůbec měli s čím porovnávat. No a dáme ho třeba sem, tady už mám dokonce nějakou večku, tak zkusíme prostě, co to TNTčko udělá. My to všichni víme, to bude takový obyčejný standardní výbuch, takový celkem malý. No a první TNTčko, které předává tady ten mod, je to TNT X5, což znamená, bude mít nějaký pětinásobný výbuch, jako kdyby v tom TNTčku bylo pět obyčejných. No a dokonce tady vidím nějakou růžovou evečku, která chce TNT, proč ne? Takže takový modrý TNTčko pro růžovou ovečku, schválně. Co to prostě udělám? No a jak jste mohli vidět, to byl opravdu pětinásobný výbuch, jako kdyby tam bylo opravdu pět TNTček. No a potom to jsou už takové zvláštní TNTčka se zvláštníma efektama, které určitě se vám zalíbí. No a první takové TNTčko je to Compact TNT a mně se strašně líbí tady ten efekt, můžeme klidně najít i nějaké moby, nebo to prostě kdekoliv vyzkoušíme. Dobře, tak dáme to třeba někam sem, můžeme to už rovnou zapálit a teď pozorujte tady ten efekt. Wow, tolik TNTček najednou, to jsem nečekal ani já a teď prostě to je hustý. Jo, tak tolik výbuchu, to je paráda, opravdu, tady to TNTčko se mi moc líbí. Tak, no a další TNTčko je to Fire TNT, z názvu už můžeme pochopit, že to TNTčko zapaluje všechno kolem, takže můžeme zapalit klidně celý les, anebo ugrilovat tady tu růžovou ovečku. Já myslím, že si dáme dneska grill, tak proč ne, zapalíme TNTčko, no a teď pozorujte tady ten grill. Wow, pěkně. No a uhasit tyhle ty plameny můžeme hned dalším TNTčkem, což je Frozen TNT. Prostě Freeze TNT, které by mělo všechno zmrazit. Tak teď se na to podíváme a já myslím, že je to ono. Tak, tak. Jo, a jak můžete vidět, teď všude kolem je takový led, můžeme tady bruslit. Vlastně takovej hasič, jo, jako dá se tím uhasit cokoliv, no a prostě hustý led, takovej protiklad tomu ohni a Prostě freeze, co ještě k tomu dodat. No a další TNTčko je to Drilling TNT. No a to TNTčko se hodí pro ty, kteří rádi těží. Vlastně pokud rádi těžíte, tak to je TNTčko bude zrovna pro vás. Dáme ho někam sem, zkusíme zapalit. No a teď sledujte tady ten efekt. Určitě pokud jste miner, tak se vám to hodně zalíbí. No a teď máme takový doly, nemusíme nic kopat vlastníma rukama, už všechno tady máme připravené, můžeme tady už rovnou vidět i uhlí, jo, i redstone dokonce, až tak. Počkat, co to je, co to je nějaká nová ruda, která je v tom modu, dobrý. No a jo, a železo tady taky je, super. Prostě takové TNTčko pro minery. No a teď nám zbývá ještě jedno TNTčko před tou atomovou bombou a to je Sand Firework, což v překladu znamená pískový ohňostroj nebo něco takového. A teď si zrovna dozvíte, proč to má takový název, no a pojďme to prostě odpálit. Teď to vyletí do vzduchu a udělá opravdu takový pískový ohňostroj, z nebe začne padat písek, je to opravdu hustý a proč bychom to neměli zkusit ještě jednou, teď je to tak hezké. Tak ještě jednou pojď a jo, to je ono, to se mi hodně líbí, tak ještě naposledy, promiňte, ale já chci ještě jedno. Tak, ukáž, wow, tak to je opravdu hustý. No a teď přichází moment, na který se všichni těšíte. Jdeme vyzkoušet atomovou bombu v Minecraft. No ale musíme nejdřív najít nějaký vhodný místo, kde bude určitě hodně mobu, kde bude hodně stromu, tak abyste vůbec poznali tyhle ty účinky. Tak, ale můžeme to dát někam uprostřed lesa, já myslím, že to vůbec není špatný nápad. No a můžeme tady vidět další růžovou ovečku, která už mě začíná pěkně srát, protože těch oveček je tady nějak moc. Tak zkusíme ten počet oveček trošičku zmenšit pomocí atomové bomby. Tak lidi, jste připraveni? 3, 2, 1, odpaluju atomovou bombu v Minecraft, let's go! Let's start the party, oh yeah! Teď to bude pecka. Tak,
Už to jede, woo! No a jak jste mohli vidět, teď jsem odletěl prostě někam do vzduchu, protože ten výbuch byl opravdu silný. No a teď ještě musíme počkat. A jo, už se to tady všechno načetlo a jak můžeme vidět, žádná ovečka prostě to nepřežila, protože ta atomovka byla opravdu silná. Jak můžeme vidět, ta atomovka ještě po sobě nechá takovej radioaktivní odpad, radiaci, no a vlastně když na tu radiaci vstoupíte, tak ona bude vám dávat takové poškození, což já vám vlastně chci ukázat, takže zapneme survival samozřejmě, takže game. Tak počkat, game mode 0. No a máme survival a jak můžete vidět, jakmile prostě si vstoupnu na tu radiaci, tak ona začne mě poškozovat, takže na to taky musíte dávat pozor. Vlastně na tom místě, kdy kde vybouchla ta atomovka, už nemůžete nic stavět, nic pěstovat a to místo už je totálně zlikvidované, prostě i celé životní prostředí, jak můžete vidět, ty stromy jsou totálně zničené. Prostě takhle vypadala atomovka v Minecraftu. Tak, no a asi pro dnešek to by bylo všechno, určitě napište do komentářů, jaký TNTčko se vám zalíbilo nejvíc, no a hlavně nezapomeňte na like, protože ty lajky opravdu miluju. No a s vámi byl jak vždycky já, Romín, mějte se krásně a hrajte pouze s nejlepšíma bombama v Minecraftu, čau čau! Ona je snad nesmrtelná nebo co? A dost.